Já mám tu čest v premiéře přivítat přes kamerou pana Jardu Pavlíka. A možná hned na začátku, protože točíme ve Volarech a ve Volarech jméno Pavlík je velice známé, i díky tomu, že Vít Pavlík 4 roky starosta, předtím ředitel základní umělecké školy, jeho otec byl ředitel základní umělecké školy, takže taky Pavlík. Musím se zeptat, je tam nějaká spřízněnost mezi vámi a Vítkem Pavlíkem? Tady jsou 3 rodiny Pavlíků a ani jedna nemá spolu žádný příbuzenský vztah. Vlastně jediný, co máme společný, je to příjmení. Můj táta třeba je z Bavorova, maminka je z východního Slovenska a vím, že u Víti Pavlíků, ty se vlastně taky nějak, jeho tatínek se sem stěhoval od někať, nevím odkať. Takže my vůbec spolu nemáme žádný příbuzenský vztah. Je to trošku komedie, protože už jste asi 60. kdo se mě ptá, jestli jsem příbuzný s bývalým starostou Volar. Tak já jsem se musel zeptat, protože... chápu, já to chápu. Jak jsem řekl, máme premiéru a s Vítkem Pavlíkem natáčím už poměrně hezkou řádku let. Já musím přiznat, že toho o vás vím příliš málo, tak já věřím, že se něco dozvím, ale co vím, že jste léta, 10, 15, možná 20 let speaker v rádiích, v Impulzu, ve Faktoru a musím se logicky zeptat, co vás k téhle práci přivedlo? Dokázal jste si třeba ve školních letech představit, že něco takového budete dělat? Já jsem zhruba tak od 16 let snil o tom, že budu pracovat v rádiu a pokud budu někdy pracovat v rádiu, tak na Hit Radio Faktor. O 16 let později se mi to splnilo, kdy opravdu ve svých 32 letech jsem najednou seděl ve studiu Hit Radio Faktor a mluvil jsem na mikrofon, vlastně na posluchače. Takže opravdu se splnil vlastně sen. Jak lze tohoto snu dosáhnout? Co je k tomu potřeba, kromě, vidím, že máte velice příjemný hlas. Děkuju. asi i mnoho posluchačů to takto vnímá. Co je k tomu potřeba, kromě toho hlasu, vytříbeného hlasu? Říkáte to naprosto přesně. Dobrý moderátor je potřeba, aby měl přesně dobrý hlas. U žen nesmí být moc vysoký, zároveň asi nesmí být moc hluboký. A u nás u chlapů je to vlastně stejný. Pokud má chlap až příliš vysoký hlas nebo má v nějakou vadu řeči, je to špatně. Bohužel se dneska upřednostňují muži s trošku hlasem vejš, než jsem já. Ale je to základ. Hlas je prostě základ. A víc, já z mojí tváří do televize bych asi moc nemohl. Ja, to je pravda. Tak jste výjimka. Ale pro vás to dělám rád, jinak já jsem se kamera většinou vyhybal. A důležitá je taky vlastně, a to je zásadní, co bych chtěl i možná jako sdělit těm, kteří, těm mladým, dneska 18, 19 letým, kteří by chtěli nastoupit do rádií, je fakt důležité vzdělání. Protože bez něj se ten moderátor nedokáže řádně připravit na vysílání. No, nejde to. Zkoušeli jsme to, nejde to. Teď jste mi nahrál. Ano. Nemám v tomto zkušenosti ani teoretické, ani praktické. Ano. Jak taková příprava vypadá? Já jsem nemyslel, jako, že moderátorské vzdělání nebo mediální vzdělání, ale je, jako všeobecné vzdělání je opravdu potřeba. Protože ten moderátor se na to opravdu musí připravit. Když dám příklad Hit Radio Faktor, tak to, co slyšíte z éteru, si v drtivé většině připravuje moderátor sám. To znamená, správný by měl přijít minimálně hodinu před vysíláním. Třeba kolega Matyáš Palkovič, ten je hodně poctivý, ten chodí už tak 2, 2,5 hodiny před vysíláním. Je fakt, že on se připraví a pak se hodinu de facto nudí, ale chodí až takhle jako hodně brzo. Já chodil tak zhruba hodinku před, musí si najít správná témata pro danou cílovou skupinu, pro kterou vysílá to rádio. A tady už se vlastně projevuje tak to školství jako takové, protože ve školách, na těch středních školách zejména, nás nenaučili jenom matematiku, fyziku a tedy, ale naučili nás, jak vstřebávat informace, jak je zpracovávat a jak je posílat dál. A to je opravdu to gro toho moderátora, protože on si musí najít ty správné články pro tu danou cílovou skupinu. Když víte, že vysíláte pro cílovku 25 až 40 let, asi tam úplně nedávat věci, které by se víc týkaly lidí kolem 60 a nebo kolem 15 let.
A správně si je musí zpracovat a správně taky pak už musí odvysílat. Ale to odvysílání jako takové, to už je opravdu, to už je jenom maličkost. To už tam jenom vypustíte ze 45 sekund a to je všechno. Já se teď musím zeptat, protože zmínil jsem Radio Impuls. Mm-hmm. To má určitě jinou kategorii posluchačů. Radio Faktor. To znamená ta příprava a vůbec vnímání toho rádia úplně jiné. Je to tak. Zase na Impulsu mají tu výhodu, že tam mají velikánskou redakci. Že tam sedí editoři, kteří sedí u toho internetu a hlídají to vlastně pro ty moderátory. Ve chvíli, kdy se něco stane, okamžitě dokážou vlastně online mu to poslat tomu moderátorovi na monitor, anebo většinou se to dělá tak, že přiběhne rychle do studia a řekne, stalo se to a to, musíme to rychle odvysílat. Takže moderátor musí právě, opět se ukazuje i důležitost vzdělání, že moderátor rychle zareaguje, vytáhne mikrofon, řekne to tak, jak to má říct, anebo jak mu to editor mezi tím napsal a pokračuje se. Takže na Impulsu mají tu výhodu, že mají velký tým za zády a hodně šikovný tým za zády, že to na Faktoru si opravdu ten moderátor prakticky všechno chystá sám. No. Rádio je samozřejmě o mluveném slově, to je vaše starost, ale také o písničkách, především o písničkách. Ty písničky máte právo si vybírat sám, anebo je to dáno? Tyhle časy, to bylo v 90. letech, to vlastně, co mi popisovali vlastně bývalí kolegové z Faktoru, Dan Kopal, David Hoken, který jsem měl jako fakt štěstí, že jsem vůbec potkal v tom mediálním světě, protože mi dali hodně do toho vysílání, do toho moderátorského života. Ale ty mi popisovali, jak to vlastně fungovalo. Že přišel moderátor, měl za sebou zeď plnou CDček a to, co vlastně si chtěl zahrát, to vytáhnul, hodil to do té mašiny, že ho přehrál to a aby ten, co jde po něm, nehrál to samý, aby se pořád neopakovali songy, tak to nechal vytažený. Takže ten poslední, který šel večer vysílat, tak ten už tam toho moc teda neměl, tak to občas chňapal i po těch songách, které už byly odehraný. A pak, když odcházel, tak všechny ty CDčka do té zdi namačkal zpátky, aby ráno už bylo zase připraveno. Hodil tam nějaký záznamový CDčko, který běželo v noci, i když v 90. letech se muselo vysílat i v noci, protože nebyly až takový paměťový záznamy dlouhý. Ale dneska je to tak, že playlist je nastaven na základě nějakých průzkumů, které asi nemusel rozebírat, že to je nadlouho. Na základě těch průzkumů, těch dotazníků, hudební dramaturg sestaví playlist a na nás akorát je to odvysílat. Je tam v každé hodině o něco víc písniček, než by se vešlo do té hodiny. Je to proto, protože mezi tím je i mluvené slovo a vy potřebujete v celou trefit zprávy. Takže se může některý song vyhodit z toho. No, proto jich je tam vždycky víc, aby ten moderátor vlastně to měl o to jednodušší, aby si nemusel tam dohazovat songy, tak proto se jich tam dává o něco víc. Ale playlist moderátor už neovlivní. Vysílá se ve dne, vysílá se v noci. Je prostor v noci větší pro vaše slovo, nebo je to podobné jako ve dne? V noci živé vysílání, jestli se nepletu, už má jenom Radiožurnál. Je to, myslím si, i škoda, protože ty noční vysílání mají něco do sebe. Pro kamionáky je to důležitý, pro ty, co třeba rozváží pečivo ve 3, ve 4. My jsme vysílali na Impulsu od 5 ráno a už ve 4 na 6, když byla doprava, tak už jsme tam měli prostě ty kamionáky, že je někde zapadlá silnice, že někdo sjel tam do příkopu. Takže pro ně je to noční vysílání, myslím si, jako hodně důležitý. Jinak už se v noci živí moderátoři, jak říkám, živí moderátoři v noci už jsou jenom na Radiožurnálu. Teď jsem zapomněl, co jste se ptal, jestli je oblíbené slovo. Jestli to mluvené slovo, jestli si můžete povídat právě s posluchačem. To taky v některých rádích je. Dřív to tak bylo. Opět, některé komerční rádia se snaží trošku odbourávat živé posluchače v éteru. Ono to je částečně nebezpečný, protože ten člověk, který mluví, ví, že nemluví v tu chvíli do rádia, tak mluví jakože normálně přirozeně. A ve chvíli, kdy mu řeknete, právě jste ve vysílání, Hit Rádia Faktor, tak se zarazí a začne, jo, to podvědomí začne mít strach a přestane mluvit, což je pro to rádio to nejhorší, když je ticho, prostě ticho nemá nikdo rád v rádiu.
Ale co se týče jakoby rozdílu mezi denním vysíláním a nočním vysíláním, rozdíl je tam teď mezi denním a víkendovým vysíláním, to znamená pondělí až pátek, anebo sobota, neděle. Ta sobota, neděle, ty víkendy jsou hodně jakože volnější. Přes týden, co se týče třeba Hit Rádií, tam moc posluchačů živých není. Skoro vůbec, bohužel. Na Impulzu ty jedou, ale to jsou vlastně na záznamníku lidi. A co se týče večerní vysílání dneska už se dělá vlastně tak, že se buď hodně opakuje to, co se událo přes den, anebo se dávají různé speciály. Vím, že některé rádia ještě stále drží písničky na přání, některá rádia čistě jenom hrajou, že pustí vlastně ten playlist a nechají to hrát bez mluveného slova. To je třeba Impuls, který od 8 večer do 5 do rána je prakticky jenom hraje a v celou jsou zprávy jenom. A u nás na Hit Radio Faktor jsou vlastně hudební speciály, jsou tam jakože retro speciály, taneční speciály a tak dále a tak dále. Takže hodně se to změnilo od těch 90. let, ale nevím, jestli to je správný směr právě. No. Nevím, jestli ta informace zazněla. Vy jako speaker fungujete 15 let? V roce 2008 jsem nastoupil do Media Marketing Services a původně prodával reklamu do rádia. Ale občas, od 1. prosince 2008 jsem pak vlastně nastoupil vyloženě na Hit Radio Faktor, na obchodním oddělení. A občas se stalo to, že mě vytáhli do nahrávacího studia a načítal jsem reklamní spoty. Takže už tehdy mě mohli občas jako někdo zaslechnout, občas mě i někdo poznal, že jsem domluvil nějaký spot. Nebylo účelem, aby mě někdo poznal, bylo účelem zpropagovat tu firmu, která se zadala tu reklamu. A vlastně na podzim 2010 jsem začal oficiálně vysílat přímo ve vysílání živém. A ty brďo, říjen 2011 jsem vlastně nastoupil do primetimeového vysílání každý den od 14 do 19 hodin odpoledne. No. Takže 12-13 aktivně a teď se zeptám, hlas je vám dán, musíte ho nějakým způsobem trénovat, vylepšovat, opečovávat? Mělo by se, někdy se to nedaří, někdy ano, když už pak člověk cítí, když nejvíc ten hlas v mém případě trpěl na venkovních akcích, trpěl i na diskotékách, že tam se opravdu člověk musí do toho hodně opřít. Takže tam pak už ten hlas, když už pak člověk je ještě ke všemu venku a je zima, není úplně teplo, je někde na nějaký venkovní říjnový akci, je nějakých jenom 8-10 stupňů Celsia, tak ten hlas, ty hlasivky samozřejmě trpí. A už je tam nějakých 7 hodin, tak pak večer už to jako i bolí, tak tam si člověk večer říká, jo, musím jako si dávat majzla, tohle jako nemůže být. Takže existují, vím, že někteří kolegové používají med. Vajíčka, jsem taky, to jsem někde slyšel, že jako, že vajíčka taky snad syrová teda. To já nedám, to ne, to mě nikdo nemůže chtít. Med ano, med jsem vyzkoušel v čaji. A fakt to jako zabírá, že ty včelky prostě jako nám dávají jako opravdu, že nám moderátorům hodně usnadňují život. A vůbec všeobecně ono platí, že jakože teplé nápoje, ne úplně horké, ale teplé nápoje a hodně zavlažovat vlastně neustále hlasivky, protože kdo nemaže, ten nejede a platí to právě i u nás moderátorek, jakmile ty hlasivky nezavlažíme, je konec. No. My bychom si mohli povídat určitě ještě dlouho, no. Možná dáme někdy druhý, třetí díl. Dobře. Ale já se teď zeptám, je to poměrně velká zkušenost, 12, 13, 15 let. Co vzpomínky? Vy jste tady zmínil nějaké vzory, možná nějakou perličku nebo něco zajímavého. No to těch zážitků určitě bylo mnoho, ale něco málo. Je fakt hodně. Já si vzpomínám, když jsem začínal, samozřejmě trénink, tam je potřeba se naučit vlastně s tím mixážním pultem, to znamená, ono to zase není tak jako, že tam sedíte a někdo to za vás mačká, jo. Tam je potřeba si hlídat, aby měl člověk zapnutý mikrofon, a to je vlastně první historka, že to bylo asi moje třetí vysílání, třetí nebo čtvrté,
To je jedno. Přišel jsem tam a už jsem se jako cítil, jako, že dobrý, že už jako i ta příprava, že už, jako, že už to je v pohodě, předmíchaný playlist. A hned první vstup jsem začal mluvit tak, drazí faktoráci, proč se neslyším, sakra, ježíš, zapomněl jsem si zapnout mikrofon. A pak se stávaly jako hezký přeřeky, že jo. Četl jsem si článek, byl čas, měl jsem tam tři písničky do vstupu. A četl jsem si článek o zpěvačce Christině Aguileře, ta tehdy natočila film Burlesque ze Cher a byl k tomu i soundtrack a ona si to jakoby dala ke svým narozeninám. Ona je má vlastně nějak 25. prosince, myslím, že Christina Aguilera, tam někde na konci roku. A 20. prosince ten film vyšel a já jsem si četl článek, ještě ke všemu byl v angličtině, byl na americkém serveru a tam pořád bylo Christina Aguilera, Christina Aguilera, Christina Aguilera, tak mi dohrávala zpěvačka Katy Perry, Hutton Cold, já jenom koukám, a 15 sekund do vstupu, tak dobrý, schodil jsem ten článek, připravil jsem si tam ten svůj tahák, co, o čem budu mluvit, nasadil jsem si sluchátka, zapnul jsem si i mikrofon a říkám, na Hit Radio Faktor vám hrajeme jenom hity a tohle byla Christina Aguilera. A jak už jsem říkal to Christina, tak jsem věděl, to není Christina. Tak bylo chvíli ticho a pak říkám, ha, teď jsem vás dostal, jasně, že to byla Katy Perry. A pokračoval jsem dál, jako že se nic neděje, že jsem to udělal schválně. Takže i takovýhle stořky se tam stávaly, no pak stořky, kdy vám volá programový ředitel, co to tam pro Krista, slyšel jsem tam teď prostý slovo? Ne, neslyšel, druhý den si vytáhnul záznam a mně se tam něco nepovedlo a jak jsem nevypnul mikrofon, nebo špatně jsem zmáčknul tlačítko a sundával jsem sluchátka a akorát jsem chtěl odejít a do té dálky jsem zařval top. A bylo to. A šlo to i ven a druhý den to tam bylo, bylo to slyšet hodně potichu, ale cvičené ucho našeho tehdejšího programového ředitele to zaznamenalo. Dělal jsem, jako že jsem to neudělal já. Neprošlo mi to. No, děli se tam jako krásné věci, krásné přeřeky. Ale hlavně mě bavilo jakoby spíš ta kreativita, že si můžete v uvozovkách z něčeho udělat legraci. A vím, že my jsme na Faktoru se snažili dělat stejné věci, které dělají ostatní, ale trošku jinak. A dneska, když potkávám lidi, kteří jako často poslouchali teď vlastně nedávno starosta Kájova, Bohumil Šíp, ten mi říkal, já jsem strašně miloval tvoje dopravní informace, když jsi si z toho dělal grace, a vůbec ještě lepší bylo tvoje počasí. A já jsem velmi často použil, protože na podzim v Budějovicích padne mlha a rozpustí se až na konci února, tam je 4 měsíce šedo. A jednou jsem takhle vysílal a my vysíláme vlastně Hit Radio Faktory vedle Metropolu a ten Metropol přes tu mlhu nebyl vidět. A fakt opravdu tam bylo mlíko, doslova mlíko. A já říkám, přátelé, v Budějovicích je dneska taková mlha, že i psi marně hledají kandelábr, na který by vykonali potřebu. Případně jsem říkal, že byla, když jsem viděl přes webkamery, že je mlha tady u nás na Šumově, jak jsem říkal, na Libínském sedle, přátelé, si dejte pozor, je tam tak hustá mlha, že i veverky raději vytáhly reflexní vesty. Jo, takže my jsme se snažili dělat tyhle věci jinak a tohle mě na tom bavilo, že můžeme využít tu naší kreativitu a občas si tam takhle vypustit takovýhle hezký vtipný balónek. Tak, to jste mohli. Já se teď zeptám, vy jste zmínil písničky, a protože se hrajou české písničky a hrajou se anglické písničky, to znamená, angličtina je důležitá. Je to tak. Myslíte i ohledně namluvené slovo, nebo čistě no vůbec, namluvené? Vůbec výslovnost písničky, jo, takhle, výslovnost interpreta. Je to tak. To mi zase připomínáte hezkou historku. Měli jsme kolegyni, která je ohromně vzdělaná, ona je chytrá, ale právě měla problém s těmi zahraničními interprety. A hráli jsme tenkrát, je to kapela, ona se jmenuje Mojo, a ona jako chodila víceméně jako občas vysílat, jenom na záskoky víceméně, pak se teda stala víkendičkou a jednou takhle vysílala, zaskakovala, už na ní nevím, za koho zaskakovala. Nicméně my jsme tenkrát seděli s Matyášem Palkovičem, měli jsme nějaký křesílko, seděli jsme na chodbě a kecali jsme. A teď ta kolegyně, já ji nechci jmenovat, jí neudělám průšvih, by se za to možná i styděla, vyběhla a říká, chlapi, jak se jmenuje ta kapela, co tady hraje? A Matyáš schválně říká, normálně, jak se to píše, Modio. A já ještě, nic, dobře.
Ona zaběhla do toho studia, měla opravdu jenom kousíček do toho, my jsme si zestílili rádio a tak chudák kolegyně říká, to byli na Hit Radio Faktor Modio. A to tam. Takže jako výslovnost, říkáte to správně, jako je Jaromír Jágr, Jaromír Jágr, i ty Američani se naučili nakonec místo Jagger mu říkat Jágr, tak prostě Katy Perry je Katy Perry, Michael Jackson je Michael Jackson, ale když jste ještě u tohohle, další legendární kolega Beďa Synek. Beďa Synek byl, to byla chodící hudební encyklopedie, takže my dva, když jsme se potkali na chodbě, tak to byl místo pozdravu, to byl dvouhodinový rozhovor o muzice, ale Beďa byl jako ještě větší jako maniak do historie hudby. A on správně vyslovoval jednu kapelu, kterou ostatní říkali špatně. A jak pracoval vedle na Rock Rádiu, že to je vlastně bývalý Faktor 2, pak se spojili z Práchní, z Gold, z Prácheň a Šumava, vznikl Rock Rádio, tak tam vysílal jeden kolega, dohrávala mu tu kapela, a zrovna tam byl Beďa Synek vedle něj, a on řekl, to byli na Rock Rádiu Status Quo. Nechalo dopovídat ten Beďa, nechal dopovídat ten vstup, kolega položil ty sluchátka a tím krásným, on měl nádherný, hluboký hlas a říká, Lubošku, jsou to Status Quo, pamatuj si to, Status Quo je to latinsky a Madonna je Madonna. Tak znova opakuji, že bychom si mohli povídat dlouho, mluvíme o písničkách, takže moje poslední otázka. Posloucháte hudbu a vaše oblíbená muzika, možná interpret, možná písnička? Muziku poslouchám, protože... Nejenom, že nevolnu. No jasně, protože nejenom, že dělám v rádiu, ale člověk si to i chce naposlouchat, co vlastně by mohl teoreticky za pár týdnů, měsíců hrát v rádiu, že ono, než to proběhne tím kolečkem, a bohužel Česká republika není velký trh, takže ty vydavatelství to většinou do té České republiky posílají s trošku se zpožděním, než nasytí trh ve Velké Británii, v Německu nebo v Americe, takže to chvíli trvá, ale... Muziku poslouchám z toho důvodu, protože ještě pořád hraju a moderuju na svatbách. Pořád, teď už tolik ne, protože covid nám bohužel jako hodně diskoték zavřel, takže diskotéky jsou hodně omezené, ale hrával jsem na diskotékách, takže člověk si to potřebuje naposlouchat. A hlavně mě baví jak nová muzika, tak mě baví i ta starší muzika. A interpret oblíbený, to... Ještě, že točíte na digitál. Kdybyste točil na pásek, dělá ten pásek nevíde. Protože těch oblíbených interpretů je hodně, ale já určitě rád zmíním Beatles. To je, tam všechno začíná. Igor Timko z kapely No Name to říká krásně. Beatles nás naučili, jak to máme dělat. A všichni, kdo to dělají, jak nás to naučili, tak jsou pak úspěšní a má pravdu. Mám rád, možná to nevypadá, mám rád punkovou muziku. Čili Green Day, Clash, Offspring, ale mám rád i taneční muziku, hlavně 90. let. A mám rád třeba jako hodně kvalitní zpěvačky. To si vždycky, jako když si potřebuju opravdu jako vyčistit hlavu, tak taková Jennifer Rush, Mariah Carey, tam pak člověk úplně zapomene na ten svět, jako co ho trápí, jako fakt zapomene, že najednou vás ten hlas, ty hlasy vás tak pohltí, zvlášť u té Mariah Carey, která dokáže zabrousit hodně hluboko a najednou ten hlas vytáhne hodně vysoko a říkáte si, to není možný, to není člověk, tohle. A úplně zapomenete vlastně na okolní svět. A tohle je ta hudba, vůbec všeobecně, je fantastická, že hudba je o emocích a že vás, když vám není úplně jako psychicky dobře, tak vás vytáhne nahoru. A nebo naopak, když jste hodně jako nabuzený, tak potřebujete se uklidnit, tak vás ta muzika zase dokáže jako hezky uklidnit. A ještě jsem zapomněl na pár oblíbených interpretů, In Excess, australští, fantastičtí. Měl jsem rád, nebo pořád mám rád teda AC/DC, byť už teda chtějí ukončit kariéru, protože zpěvák má zdravotní problémy. A zmínil jsem i hudbu 90. let, takže rockový kapely 90. let, Goo Goo Dolls, zmínění Offspring, Green Day, jo, takže takovouhle muziku já tu mám nejradši, ale poslechnu si prakticky cokoliv. I Giuseppe Verdiho si rád poslechnu.
Tak já pro dnešek poděkuji a stejně si dovolím položit ještě jednu otázku. Nechcete obnovit diskotéku ve Volarech? Vy jste zmínil o tom, že hrajete. Já bych rád. Já klidně, ale potřebujete na to prostor, potřebujete tam zvuk, i když zvukaři jsou, zvukařů je dost. I vtipů dost je o zvukařích, ale nebudeme radši říkat. Se nedělá zvukařům, oni to neradi slyší. Pokud by znovu měla opravdu existovat jakože velká diskotéka, ona tu je, jedna menší, ale obnovit tady kdysi už zašlou slávu Moniky na náměstí, já si jedině pro, protože je to de facto, je to vlastně taky kulturní život. A my jsme se na těch diskotékách potkávali, my jsme se tam pak zkamarádili, to, že se tam občas někdo profackoval, za dvě hodiny už spolu stáli zase u baru a zase bylo všechno v pořádku. Pamatuju si diskotéka v Horní Planý ve Smrčině, tam 700 lidí bylo málo. Volarská Monika, když Milan Haut musel dole zamykat už 8 hodin, že už se tam víc lidí nevešlo, se stávalo na schodišti. Ale bylo to, byla to společenská událost. A teď, myslím si, že dodnes ty lidi, co jsme se tam potkávali v Monice v těch 90. letech, že dneska se v pohodě pozdravíme na chodníku, že se prostě známe, víme, o koho jde. Máme i na co vzpomínat, takže já jsem pro obnovit diskotéku ve Volarech. Tak zkuste zavedením. Možná, že bude pro. Já pro dnešek děkuji za pohodové povídání. A zase někdy příště. Děkuji moc. Beru vás za slovo. Příště se můžeme pobavit třeba i o Šubavě a tak. Dneska jsme, já jsem to hodně prokecal, oblouvám se. Pohodě. Já jsem s tím trošku počítal, protože mi bylo řečeno, že jste retorik a pohodář. Děkuji ještě jednou a mějte se fajn. Mějte se, ať se daří.